Jak už jsem říkal, tohle je věc, na kterou jsem zvědavý z té chutnávky úplně nejvíc. Tenhle ten máslový ležák, dámy a pánové, kterou si tady společně otevřeme. Vůbec nevím, jaké to bude a co od toho čekat. Není tam teda žádný alkohol, což mě trošku zklamalo, když se to jmenuje butterbeer. Na zdravíčko vám všem. Jo, voní to hodně máslově teda. Jo, není to zlé. Není to vůbec špatné. To mi docela chutná. Já čekal, že to bude daleko větší humus. A studené to není špatné, jako reálně bych si to klidně... Kdyby to mělo ještě alkohol, byl bych spokojenější. Ale normálně to není špatné. Jako sladké je to jak cecek, to uznávám. A fakt to má barvu jak pivo skoro. Jak nějaký světlý ležáček. Mě to jako reálně chutná, to není špatné. Tak jo, tak první věc nebyla špatná, tato je o dost horší. Tohle jsou Bertíkovy fazolky tisíckrát jinak a jenom ty špatné, pochopitelně. Takže tady je černý pepř, červ, bugre, myslím, holub z nosu, bahno, ušní mas, tráva, zkažené vejce, které už jsem tady ochutnával, párek, mídlo a zvratky, kámo. Tak to já nevím, jestli něco ještě ochutnáme, co by mohlo být fakt výborné. Zajímá mě holub z nosu, kámo, to akorát nevím, teď jako jedno z toho je tráva a jedno je holub z nosu z toho světlého zeleného. Nebo musí být takový divný, ne? Jo, to by mohl být on. Jo. To nebude tráva. Ale tak to vejce bylo horší teda. Ochutnáme tuhle bílou, to by měl být ušní mas. Nebo je to něco jiné? Ne, to je možná mídlo. Ne? To není tak hrozné. Co dá? Zkusíme černý pepř ještě. Jo, ale to je dost pepřové. Normálně černý pepř jako docela cením tady z tohohle. To docela jde. Já toho nechci sníst úplně moc, protože oni jsou tady tohle jediná věc, kterou jsem nekupoval. Mám to doma už asi 2 roky, takže koupit to nechci jíst toho moc. Aha, tak tenhle si nedám. Fuj, to je ale hnusný. Wow. Ale jenom v první fázi, jo. Jak to už dožvíkáš, tak to není tak hrozné. To se dá. Hele, čím pak začneme? Nemám toho tady moc. Já bych začal třeba tady tímhle balením. Zakryju tady to spodní, co je zelené. Jsou to Harry Potter bombónky nějaké, gumové. Tady tyhle. A mělo by tam teda být relikvie smrti, moudrý klobouk, Hedvika, kámo, zelený nějaký lektvar a Harryho jizva. Tak to zkusíme pokoštovat. Nemělo to být žluté? Tohle je to oranžové. A tohle mělo být zelené. Ty barvy jsou úplně jinak, než mi slíbili. A hlavně těch bonbonů je tam za ty peníze teda fakt jako za 50 Kč. No to bylo i dražší, ne? Je tady reálně 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 bonbonů, což je pěkný. A já bych chtěl chutnat teda aspoň jeden od každého. Takže první... Modrá barvička, tady tahle modrá. Modrý bonbonek má být teda berry. Tedy nějaké jako... Blueberry, raspberry, co já vím, jaké berry. Jsou hodně měkké. Ale jako dobré. Mě chutná docela dobře. Tohle jo, to se dá. Pak tu mám červenou, což má být sour cherry. Tady tahle ta malý znáček relikví smrti. Má být sour cherry, tedy kyselá třešnička. Ochutnáme. Dobré. Mám tady potom ještě takové slimáčky, tak jsou zvědavý, jestli budou chutnat úplně jako... Mělo by to být podobné, ale nevím, jestli to bude stejné, tak no. Oranžová je tangerine, což doufám, že je tato mandarinka, tangerine, nejsem si úplně jistý, ochutnáme. Jo, to bude mandarinka, to je dobrý. To zatím u mě vede, to je jako nejlepší. Zelená, kterou vy neuvidíte tady, jak klíčuje mi to. Watermelon. Melounová. Já mám melounové věci docela rád, ale tohle to není nic moc. No a poslední je žlutá, kterou nám to taky trošku klíčuje, tahleta. Banána, prosím pěkně. To jde. Dobrý, tak jo, tak to by se měli první balení bombónků. Ať trošku změníme pořadí, tak ochutnáme něco čokoládového. Tohleto. Na to se těším asi možná úplně nejvíc z toho totiž. Tohle je Chocolate Frog, čokoládová žabka. A měla by tam být kartička, dámy a pánové, totiž. V téhleté srandě má být i kartička. Dobře. Žaby kuk. Kámo, čím je to plněné? Něco v tom, tam jsou takové... Děbky, a nevím, co v tom je,
Já totiž mám alergii na ořechy, tak si to jdu radši přečíst, kámo. To nebudeme riskovat asi. Dokonce tady ani nevarují před tím, že by tam mohly být stopy něčeho jiného. Takže si dám čokoládového žabikuka. Vypadá dobře, kámo. Ta žába vypadá fakt jako pěkně. Nechci moc matlat, ale ještě vám ji zkusím tady ukázat na kamerku. Si to zaostří. Jo, dívej se, ta žába vypadá fakt hezky. Tak ji ukousneme hlavičku. To je dobrá. Reálně. To mě potěšilo. Já jsem se bál, že bude strašně low cost. A máme tady kartičku pana Gerika Olivendra. Vy to asi neuvidíte. Moc dobře. Zaostříš? Na Gerika? Je tady Gerik Olivender. Dostali jsme ho. Výrobce hůlek od roku 382 před Kristem. Věřil, že moc hůlky se odvíjí od substance, která je v jejím středu. Tady píšou. Ještě vám ji můžu ukázat tady. Tak to, škoda, ta kartička vypadá tak jako, nevím no. Jsem doufal, že bude vypadat trošku líp. Já ji nechci teďka vyndávat, ani neumatlám. Ale jenom taková jako fakt jednoduchá, no. Jako ona se bude, já nevím, jestli to uvidíte, ona se bude asi pohybovat jako takhle, že jo. Podle toho náklonu to možná nefunguje tak dobře přes ten obal. Ale tak to mě trošku zklamalo. Ale ještě si kousnu teda do žáby, ta je dobrá. Pak tady mám dobré jelly beansky, kde by se měly nacházet příchutě banán, borůvka, třešeň, candy floss, takže nějaké bonbonky, zelené jablko, skořice, citron, marshmallow, tutti frutti a watermelon. Půjdeme ochutnat zase každou barvičku, takže jedna, červená, zelená, modrá, žlutá je to jenom jedna, takže bych ani nemůžu víc ochutnat. A co mi chybí? To ani nejsou všechny, ne? Ochutnáme to, co tu máme, zkusíme. To je zelené jablčko. Ne, počkej, co to je? Watermelon to je. No to má být ten candy floss. Jako je nic moc. Jo, buď tu nemám banána, nebo tu nemám lemon. Tohle bude asi lemon. Růžové cukrová vata, aha, jo, to asi bylo ono. Citronek dobrý. Tam ještě bílá skvrnitá. Jo, tak ta mi moc nechutnala teda. Na to, že tyhle mají být dobré, tak tahle moc dobrá nebyla. Dáme si zelenou. Green apple. Green apple je dobrý. Toto by teda měla být teoreticky tutti frutti asi. Ta chutná skoro stejně jak to mídlo, kámo, ale a je moc dobrá. Toto bude buď cinnamon, anebo sherry, uvidíme. Tak to je. To je třešňa. Dobrá třešňa. A ještě teda ochutnáme marshmallow. Ten je hrozný teda, ale. Je strašně divný. Vůbec nechutná. A toto je buď cinnamon, nebo znova sherry. Cinnamon, trefil jsem to. Tak cinnamon je dobrý, ale není to jako... Tak jednu bych si dal, ale víc jich jako asi nedám. Ty mi moc nechutnali. Moje favorit je asi green apple nebo melounek, takže si nechám tady dvě zelené. A už budeme teda docela rychle finišovat i ochutnávku. A to máme tady jelly slugs, tedy želé slimáčky, kteří jsou buď hruška, zase sour sherry, tangerine, watermelon a banána. Kámo, to je stejný, tam je jenom jedna je jiná, to ne. Tam je jenom jedna s trošku jinou příchutí, jinak jsou stejné, jak byly ty tvary předchozí, jestli to je i stejná konzistence, asi je. Kámo, to je škoda. Zkusíme tento. To je stejný, kámo, to je škoda. Ale víc, to není moc dobré. To jsou vlastně úplně stejné bonbony, akorát v jiném tvaru. Mají pěknější tvar teda, vypadají líp ti slimáci, ale... A chutnají prakticky stejně, jo. Dám si ještě jednoho banánového na závěr. Teď budu přeslazený, tolik cukrového jsem teď nesnědl, ani nepamatuju. A jak je vyklíčovaný banánek, dívej na něho. Tak a poslední věc. Tohle jsem si koupil hlavně kvůli té krabičce, protože ta krabička vypadá jako fakt dobře. Měli všechny verze, dá se i připlatit, že si můžete koupit i čtyřpek, kde máte všechny barvičky. Ale mně se zmiozelská teda líbila nejvíc, takže nahlédneme do ní. A v ní je teda, není plná samozřejmě, je v ní teda jenom takovýhle balíček.
Ale je fakt jako pěkná. Já jsem si to koupil fakt čistě kvůli té krabičce. Tohle bude asi, nevím, jaká je tam příchuť. Jo, green apple, tak to jsem nadšený, že to je green apple. Nejlepší příchuť z těch dobrých fazolek. Jo. Tak to je dobrý. Tak to jsem rád, že jsem si koupil s Milozelskou, ta je dobrá. Je to všechno. Za mě vítěz, čokoládová žabka, dámy a pánové. Ta byla jednoznačně nejlepší. Na druhém místě máslový ležák, který mě překvapil. Jako reálně, ten máslový ležák vůbec není špatný. Fakt jsem nečekal, že bude dobrý. Myslel jsem si, že to bude hrozný hnus, ale je docela fajn.